Máme půlku na to na novou myš, kámo, dneska se posuneme, fakt je hodně, přišel jsem na to, jak to udělat, potřebujete prostě je první, jsem na ten zrazu další videa, dneska pokračování automikama pro gamer a jak se stává profesionálním hráčem, tahání myší, koukejte na to, máme 40 000 damage, jsme připraveni na to jít do dalších frajerů, máme bronz 2, dneska se staneme silverem, ok, dneska se staneme silverem, prodáme celou hru, pořídíme si novou myš a hlavně možná nebo přítelkyni, dáme si jako rande s přítelkyní, okay. Dáme se na začátek videa, rande s přítelkyní, každopádně, pokud se vám tuhle video líbilo, nebo jsme nechat like, můžete dát 1000 likeů, natočíme z toho další díl. Co je, když napište do komentářů, chcete další, nebo chcete další díl, abych to věděl, chápeš, 200 IQ. Každopádně, teďko, už se podíváme na to, co si můžeme pořídit za takovýhle krásný peníze. Máme 1500, za 1500 si nemůžeme koupit aktuálně nic, WTF. Ok, máme tady nějaké další odměny od naší přítelkyně, to je krásný. Přítelkyně nám dávají peníze a dávají nám skill, to je paráda. My máme teďko 430 000, dáme 500 000 a podíváme se. A sakra, máme stres, co to je? Vidíte, my jsme ve stresu, proč jsme tady ve stresu, kámo? Jdeme spát, pinkáme. Tak spinkáme v klidu. Krása. Tak vyspinkaný jsme do růžova. Nádhera. Tady v shopu máme samozřejmě nějaký skill. Ten skill si můžeme koupit za peníze nějaký věci, OK. Můžeme si zvětšit damage za bambus, ale za bambusu máme málo. Dneska potřebujeme se sbírat hodně bambusu, OK. Tak zvýšíme si zisk peněz. Tak zisk peněz je zvýšený krásně. Já myslím, že je čas na to dát si těch 500 000 a jít do battle, OK, protože battle pro nás dneska bude hodně důležitý. Potřebujeme se dostat do silveru, nebo těžko říct, možná že po bronzu. Možná že tady v té hře po bronzu. Není silver, stejně jako v lolku. Uvidíme, co tam bude. Každopádně jsem připraven rozsekat každého, OK? Tak jo, 500 000 máme, 500 000 máme na kontě, jdeme do betlu a ukážeme. Půjdeme na mit, OK? Půjdeme na mit, tam taky hraju teďko na lolku. Ukaž mi ten mit. Krása? Můj týpek má milion. FTF, nice. 3-0, easy, kámo, na začátek hry, 3-0, easy, tomu říkám parádní start, kámo, kolik potřebujeme výhra, abychom se dostali na dalšího bronzu, já nechci zůstat v bronzu dvojice do konce života, prosím, ok, další mise tady s přítelkyní, pohodička, máme ji hotovou, děkuji za další bambusy, další bambusy znamenají, že můžeme jít do skillu a ve skillu si zvýšíme damage o další procenta, ano, díky moc, bambusy jsou prostě nejlepší, máme u sebe 2000 penízků, to je strašně moc. Kolik sakra vyhráváme na jednu výhru. Zase to někam naházíme. Naházíme to zase do vydělávání dalších peněz. Tak tady easy, další peníze, krása. Možná bychom si mohli zvýšit i to kapesný. Okay, kapesný stojí 300 000 na zvýšení. No, je to dobrý nebo ne? Měl bych si, kámo, to je víc jak půlka mých damageů. Sakra. Ok, uděláme to, jsme blázni. Dostáváme jako 400 jako dostáváme. Ok. Naštěstí jsme dostali zpátky nějaký dárek, takže máme 400 000 damage. Nevypadáme zas tak slabě, ok, nevypadáme zas tolik slabě, jako jsme mohli vypadat. Já chci novou myš? Kolik stojí nová myš? 2000 penízku, proč jsem si ji nekoupil? Já jsem měl na novou myš a nekoupil jsem si ji. Vašku, pěkně. Vašku, krása. Potřebujeme znova 2000, abych měl na novou myš, sakra, okay. Uděláme opět půl milionu damage, tak, šupy to presto. Už to bude. Krása, půl milionu tam padlo. Dáme battle, dáme se zase na mid, okay, dáme middle. Budeme doufat, že chytneme dobrý teammate, kteří nás potahají. Prosím, milion? Ne, ty moje jsou slabý. Okay, jeden, ne, sakra, co to má bejt tuhleto? Musíme tam jít znova, okay. Nazbírám nějaký damage a jdeme tam zpátky. Easy. Okay, vyspíme se na to krásně. Tak, vyspali jsme úplně do růžova, jsme na nule, nula stresu, koukej. To je ono, nula stresu, to je to, co jsem potřeboval, krása. Ok, máme půl milionu, dáme znova battle a znova budeme doufat, že chytneme nějaký frajery, který nám vydělali peníze. Kámo, no tak. Ok, máme, ne, zase jsme nejsilnější. Kámo, co to je, proti nám mají milion a něco. Všichni proti nám měli milion a něco. Kámo, tohle je bronz 2? Jak to, že v bronzu mají milion damage, to není vůbec fair, kámo, takhle to nefunguje. V bronzu jsou lidi nejhorší. OK, co to má být, kámo? To není fair tohle. OK, musíme zamakat, musíme si vydělat nějaký pořádný bodíky sami, očividně. Co si člověk neudělá sám, to nemá. Chápeš, OK, easy. OK, už to bude. Ten fialový bar, easy. OK, mám 650 000 pomalu. Neříkejme, že 650 000 nebude dost dobrý na to, abych v týmu chytil nějaký normální lidi. OK, dáme, půjdeme na mid, ještě naposled půjdeme na mid. Jestli to teďko nevíde, tak budeme chodit na to, OK. Jestli to teďko nevíde, OK, zase jsme nejsilnější, to je špatný. Ne. Kámo, 1-2, sakra. OK, jdu zpátky a jdu tentokrát jdu na to, OK, tentokrát risknu to, že mě rozseká týpek, protože některý bude mít milion, ale my se nenecháme, OK. My máme 800 000, u nás v týmu má týpek, to je ono, konečně, normálně, easy, týpek měl normálně 1,5 milionu. Máme 3000 penízků, to znamená, že máme
na novou myš, která stojí 2000, tak pojď, ukaž mi. Z tý se kouří normálně. Oh, jo, kámo, ta vypadá tak alfa. Ta vypadá tak strašně alfa, koukejte na to. Ta vypadá tak dobře, tuhle ta myš. To je super. Wow, OK, OK. Kolik stojí další? Další stojí už 4000. OK, to už bude trochu těžší sebrat. Takže paní, s touto myší se sbírá bude díky mnohem rychleji. To znamená, že za chvilku máme milion i my. Za chvilku máme milion i my. O, ano, je to tak. Tak dáme znova další battle. Potřebujeme vydělat co nejvíc peněz. Tak půjdeme znova na top. Easy top. Ukáž. Kolik máme celkem? Máme 900 tisíc. Kámo, má 2 miliony 300 tisíc. Easy. 3-0, kámo. 3-0. Perfektní victory, takzvaně. Krása. Máme za sebe u sebe 2000 u sebe máme. To je nádherný tuhle to. To je nádherný, jak nám to teďko funguje. Vybereme si tady kapesní od mamky za 400. Máme 2000 u sebe. Máme půlku na to na novou myš, kámo. Dneska se posuneme. Fakt, že hodně, protože jsem přišel jsem na to, jak to udělat. Potřebuje to prostě vydělávat co nejvíc těch zlatých mincí, penízků a ty investovat zpátky do vašeho bavení. O, ano, prokoukl jsem jejich strategii, prokoukl jsem to. Ok, dáme znova battle, znova normál, znova top. Máme milion, podle mě už máme skoro milion. Máme 985 000, to je ono. Ukáž, u nás v týmu jsou samí alfa samci. Easy, nice. Máme další rank, bronz 1. A nějakou bedničku s penízkama. O, ano, to jsem potřeboval. Díky bohu, je to tam. Ok, já doklikám ten milion teďko. Počkám si na peníze a pořídíme si novou myš. Ok, pořídíme si hned zase novou myš. Bohužel opustíme tu starou myš a podíváme se na další, ok? Tak jo, banka, děkuji za peníze a teďko upgrade nová myš. Za 4000, ukaž mi. Nějaký challenge za 3 bambusy. Co to je za challenge? Já mám challenge na 3 bambusy. What the fuck, úplně random challenge. Ještě ten je slabý chudák, dostane. Děkuji. Nice guys, máme 1 250 000 náš damage. Máme zelenou myšku, jdeme do battle. Není nic, co by nás zastavilo. Jestli teďko proti nám budou jako silnější lidi než jsem já, tak fakt nevím, co mám dělat, ok? V týmu jsem nejsilnější tentokrát, ok? A to tak. Totálně jsme převálcovali první a druhý stage, top a mid, easy, krása. Koukejte na to, jak rychle vyděláváme ty bodíky už na jeden klik máme prostě 1000 mi přijde, to je super, ok. Máme 1 300 000, pokračujeme dál, 1 350 000 a dáme další battle na další peníze. Další myš už stojí 8000, to znamená, že další věc, co si chci koupit, je podložka pod myš za 3000, ok. Jdeme do battle, jdeme do normálu, jdeme zpátky na top. A stáváme se pro gamerem, ok? Jsme druhý nejsilnější v týmu. A sakra. Právě jsme prohráli 0-3. 0-3 jsme prohráli, WTF. Ok, dáme si nějaký nový elixír, tady marble item. Použijeme elixír na zvýšení damage, easy. Dáme store. Ve store si můžeme zvýšit skill za peníze možná zase. Ne, asi ne. Budeme šetřit peníze na itemy, ok? Budeme šetřit peníze na věci. Ne na schopnosti. Ok, já vím, co je potřeba dát 1,5 milionu damage tady v základu. V základu dáme 1,5 milionu, potom dostaneme plus nějaký bonus, to bude třeba 2 miliony, bude mít celkem. Neříkej mi, že někdo bude mít přes 2 miliony proti mě. Není šance. Koukejte na to, jak rychle trénu. Moje myška prostě lítá ze strany na stranu, jak normálně blesk McQueen, to je ono. Už to bude, jsme tam, 1,5 milionu. Battle, normální battle, jdeme na top a budeme se modlit, potřebujeme normální hráče proti nám. Ok, máme 1 800 000, jsme nejsilnější z týmu, ale no tak, on má skoro 3 miliony, tu ten má dokonce 3 miliony. Kámo, to není fair, WTF, proč mají tolik? To je tak nefér. Kde vzali tolik? Na rozdíl ode mě. Wow, ok, v pohodě, jasný. Fair play, by the way, fair play. Ok, zkusíme tentokrát mít. Třeba chytneme do týmu nějakého frajera, který bude mít 3 miliony. Ale ne. O, 3,5 milionu má tuhle ten frajer. Tuhle má 4. Kamo, co? Proč měli 4 miliony tuhle? Kamo, to je tak nefér. Jak to sakra funguje? Ok, zacvičíme si a pustíme se do bamboo betla. Protože chci nějaký nový bambus, abych se mohl zlepšit můj procentuální physical damage, ok, máme 1,5 milionu, kolik má tu jeden frajer? 1 200 000, easy win, dej mi svoje bodíky, děkuju, krása, kolik máme celkem? Máme 2 miliony, guys, máme 2 200 000, to je nádherný, blahopřeju Vašku, děkuju, 2,25 milionu, to znamená, že v battlu bychom na topu měli sakra už něco udělat, protože dostaneme ještě nějaký bonus teďko, dostaneme třeba 2,5 milionu, máme 2,7 milionů, prvního jsme rozsekali, druhého taky, třetího ne, ale třetího jo, krása, vyhráli jsme, konečně.
konečně jsme se něco vyhráli. Ok, máme 3000, to znamená, že nová podložka, která nám zvýší zase procenta, je na světě. O, ano, je mezi námi. Jsme sice na suchu, ale naše podložka je tady nová a je skvělá. Ok, možná bychom si mohli nějak jakože změnit skin. Dáme normálně, půjdeme na rande, jdeme nejdřív na rande. Máme další bambusy. Rande je úplně super, koukejte na to. Z rande si nosím bambusy, ok, hodně bambusů. Krása. Tak dáme tady nový skin, random skin si hodíme. Nový random skin. Máme novou ruku, koukejte na naší ruku. Nevím, jakou jsme měli předtím, ale tuhle ta ruka vypadá dobře. Wow. Máme krásný sáčko. Tak dáme 2,5 milionu damage a potom se prhneme na náš zatracený silver, který si zasloužíme, ok. Ten silver si zasloužíme jako nikdo nikdy předtím, ok. Jste ready? Já doufám, že jste ready, ok. Dobře. 2 miliony 400 tisíc bude muset stačit. 2 miliony 400 tisíc by mohlo stačit, ok. Ok. 2,5 milionu je docela daleko ještě, takže dáme normálně battle. Možná bychom mohli dát další bambus, ok. Dáme další bambus fight. Budeme doufat, že nás nikdo neroseká. Kolik máme damage? Máme 2 miliony 400 tisíc. Kolik má ten proti nám? Nice, je slabší. Nice, a má už ale tam on je slabší, ale má takovouhle speciální myš. Kamo, cože? On mě ubránil? Ne. On mě zabije. Guys, on mě zabije. To si děláš srandu. On mě snížil můj damage o půlku. To si děláš srandu. Znova, další bambus. Potřebuji další bambus fight. To je kasino tu je to. Ok, 1 200 000, kolik má tu ten? Ježiši, easy business. Tak, je po něm. Máme zpátky 400 tisíc. Ale furt jsme v mínusu, sakra. Furt jsme v mínusu s těma bambusama. Znova další bambus fight. Kolik má tenhle? Já mám 1,7, on má 1,6. Ok, dáme životy. To si děláš srandou. Já jsem na 800 tisících, kámo. Já jsem takhle nízko. To je hodně špatný. To je hodně špatný, guys. Nevím, co mám dělat. Rozsekal mě takový pleb. Nice, máme zpátky svůj milion aspoň. Musíme získat zpátky ty bambusy a svůj respekt, ok? Tohle to bylo hodně bolestí, ok? Zvýšíme si kapesný. Použijeme nějaký item možná? Tak, nový peníze. A klikáme. O, ano, potřebujeme zpátky naše bodíky. Jdeme se vyspat a potom potřebujeme získat zpátky naše bodíky. Protože jsme teďko přišli o víceméně 2 miliony bodíků. O, můj bože, deprese.exe. Jak se to sakra mohlo stát, tohleto? Ok, mám zpátky aspoň svůj krásný milion. Koukejte na něj, jak se tady hezky vyjímá, milion je tam zpátky. A zkusíme dát tento normální battle. Dáme normální battle a půjdeme na bot, ok? Půjdeme na low level a uvidíme, co má. O, máme v týmu velký frajery. Ale bohužel proti nám jsou mnohem větší frajeři. Takže jsme zase prohráli. Sakra, to není fair, to není vůbec fair. Víceméně teďko záleží na to, jaký teammate chytnu. Pokud ty teammate dokážu potáhat, tak jsme vyhráli. Pokud nedokážu mě potáhat, tak jsme prohráli. To je super. To zní super. Ok, zkusíme znova rád potom. Dáme znova low level, protože jsme low level, ok. Máme jsou 2 miliona půl, ale ten uprostřed ještě slabší než my. Co to sakra je? Proč ten uprostřed byl slabší než já? Ok, je čas na to, abych šel na top. Ok, jsem master, ukaž mi, jak funguje top. Ok, máme nejslabší to damage, ale zbytek mýho týmu ho má, takže easy win, nice, krása. Jakou dětskou radost tu od té hry mám, to je fakt parádní, já to doporučuju, ok, doporučuju. Máme 2,5 tisíce, možná bychom mohli našetřit na 8 tisíc na tu novou myš, na další novou myš, která už měla být tak moc alfa, že každý bude jenom závidět tu myš, ok. Ok, máme zpátku 1 300 000, za chvilku jsme na 1,5 milionu. Jsem velice spokojený tady v battlu, naštěstí v battlu mi to doplňuje další moje damage, takže v pohodě. Koukejte na to, můj frajer ve třetím levelu je nejslabší, má být nejslabší, ale je nejsilnější. Proč je na botu, když má 2 700 000? To nedává smysl, kámo, proč je tak nízko? Ok, možná bych mohl zkusit zpátky ten mid, protože ten takový krásný střed. Aktuálně jsem tak nějak jakoby na midu, podle mě jsem slabý, ale ne zas tak slabý. Ukaž. Ne, kámo, proč mají 3 miliony tuhle ty frajeři? Všimněte si, že my hrajeme proti reálným stejným lidem i s nima i proti ním. To znamená, to jsou prostě reální hráči. Tuhle ta hra je propojená přes internet a fakt tady můžeme hrát i my proti sobě. Takže pokud tu hru hrajete a jste takhle v bronzu jedničce jako já, taky frajeři v bronzu jedničce, tak se můžeme zahrát proti sobě. A to se vyplatí, Horste, to se vyplatí určitě. Krása, 1,5 milionu je zpátky. Konečně už se mi stejskalo. Už se mi fakt stejskalo. Vítej zpět, bratře. Nice. Můžeme jít na rande s půjdeme na rande s přítelkyní, ok? Tak schválně. K čemu to bylo dneska? Nový item od přítelkyně. Děkuju. Cením, přítelkyně. Ok, jsem zase nejsilnější uprostřed. Vážně, ten proti mě má 3 miliony 700 tisíc, kámo, to jsem v životě neměl ještě. To je tak nefér. Už seš krábu, pomalu, ale jestli seš krábu. Nahoru, ok, mám 2 miliony, mám skoro 2 miliony, mám přes 2 miliony a jdu na bot, abychom měli v týmu 4 milionovýho týpka a vyhráli takhle easy 2-1 na shledanou. Děkuji za spolupráci. Kolik výher potřebuji, abych se dostal do silver? No tak, kámo, já jsem bronz 1. Do silver 4.
čtyřky nebo něco takového, do server 5, no tak, prosím, půjďte mě na ně, půjďte mě na ně. Tak budeme se vyspat, jdeme se vyspat. A jak se vyspíme, tak dáme restart a rozsekáme, OK? To je ono. Jdeme zpátky na bot. Máme u sebe skoro 2,5 milionu, ale to nevadí. 2,5 milionu nás nezastaví. 4,5 milionu máme uprostřed. Koukejte na toho frajera uprostřed. OK, máme 6,5 tisíce, už nám chybí jenom 1500 penízků na to, abychom si koupili nakonec videa krásnou novou myš. Já myslím, že to tam doklepeme, OK? Já nám věřím. Dáme takhle 2 miliony, 2 miliony dáme zpátky, naše krásný 2 miliony jsou zpátky. Koukejte na to. 3, 2, 1. No, skoro teď, OK? Krása. Jsme tam. 2 miliony. Pojďte ke mně, moje lásky. Jsou tam. Jdeme znova do betlu. Jdeme znova na low a uvidíme, koho chytneme do týmu. Ten týpek mohl mít třeba 5 milionů. OK, má 3,5. Ne. Proč má ten proti mě 4 miliony? Proč ten proti mě měl 4 miliony? To je tak nefér. Oni mají 6 milionů, dělá si srandu. Tuhle ten strom. Ten strom je tak silný. Jsme slabí, kámo, jsme slabí. Koukejte na to. O ne? Ne, nejsme slabí, my jsme vyhráli. No to je nádherný, to je krásný. Tak. Máme u sebe týpek, který má 6 milionů. Týpek na Steamu má 6 milionů. Bohužel nestačí na to. Je škoda, že ty týmy se třeba nesečtou dohromady. Něco takového. To mě mrzí, OK, to mě jediný mrzí, ale jinak je to pohodička. Máme 7962, tady máme kapesní od mamky za 2 vteřiny. Máme u sebe kapesní od mamky. Easy, máme 8400. Máme upgrade, dáme si novou myš za 8000, ukažte mi, jak vypadá. S touto myší se zahrajeme příště, to tam sobě dokonce nějaký šroubky, WTF, myš se šroubkama, OK, v pohodě. Vypadáme teď dobře slazeně s tou koštělí a s tou myší, já si myslím, že vypadáme dobře. Bohužel jsme silver nepušnuli, protože dneska jsme víc her prohráli, než jsme vyhráli. Podobně jako já v lolku, haha. Každopádně, pokud chcete vidět pokračování tohoto hry, nezapomeňte nechat like, pokud tady máte 1000 lajků, budeme si pokračovat, natáčíme z toho další díl a posuneme se fakt 100% do toho silveru a ukážu vám nějaký 10 milionový damage, OK, 10 milionů damage. Příštím díle není problém. Každopádně, ještě jednou, pokud se vám líbilo, můžete nechat like, tatač odběr na kanál, pokud nemáte, plus tlačítko odebírat a vám nic neuteklo. Tatač vidíkuji se s dílečním kamarádům, kamarádka, nevím se společně, no si ho zahrát společně ho sami a zkusit mě sejmout, protože tuhle ta hra je online, OK? Každopádně, pokud byste chtěli vidět, jak se doopravdy dostávám z bronzu, už jsem se dostal, OK, už jsem dávno pryč. V lolku můžete přijít na Twitch TV Lorkancer, kde každý den streamujeme několik hodin, no vlastně takových 8 hodin, takže se nás budu moc těšit. Ještě jednou moc krát děkuji, že se dívali na brzo, za pár hodin u dalšího videa, se nás budu těšit, zatím krásně. A na sklep!